Ahoj děti, strana nadepsaná R5 je zakončena čtvrtým cvičením, které zvládnete určitě samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a řešení porovnáme. Děkuji. Jenom taková otázka. Kdo pak si přečetl zadání? Že to nepotřebujete, že víte, co s tím máte dělat a co když v tom zadání bude někde, někdy nějaká záludnost. Pro jistotu. Zadání zní. Přečti a vyber. Na obrázku je a vybíráme ze slov. Kůrka, dýmka, půlka. Já vybírám dýmka. Obrázek, nabídka. Liška, šiška, myška. Tohle je šiška. Obrázek, rok, rak, dar. Je to spíše dárek, ale takový dárek je dar. Kontrola. Takže správný výběr. Dýmka, šiška, dar. Abyste to také takhle vybrali. Výborně, gratulace.